FD8 Stork je stabilní fairway driver a poslední disk od estonské značky Disctroyer. Čísla má 8, 5, 0, 1 a máme ho v plastu A medium. Disk je velmi plochý a příjemně padne do ruky. Plast A medium mi nejlíp držel právě na tomhle disku, kdy byl příjemně pevný, ale i pružný. Když jsem ho testoval, letěl velmi stabilně a kdybych ho měl porovnat s nějakým jiným diskem, tak by to byl třeba Explorer. Na mojem hodu jde vidět, že mi dobře padl do ruky ten disk. Nedržel se mi úplně dobře, ale házel se s ním hodně dobře, pokaždý jsem trefil tak, jak jsem to chtěl. Musím říct, že tenhle disk byl nejlepší z těch, co jsme testovali od Disctroyeru a jsem s ním dost spokojený. Já s ním taky byl velmi spokojený, i přes ten toho, který byl příliš vysoko, tak tím, že to není velice rychlý fairway, tak držel pořád velmi rovný led, trošku trnul a na konci vyfejdoval. Při nižších nebo lépe provedených hodech získáte opravdu velice dlouhý rovný led s docela jemným fejdem na konci. Díky jeho neutrální stabilitě jdou házet i turnovery nebo enheisery, v podstatě jakýkoliv úhel udrží velikou část svého letu. Testovali jsme ho také na forehand a díky jeho velké stabilitě tak lítal velmi pěkně, pokaždé zahnul doprava, nebyl tam znát žádný wobble a držel se dobře na forehandový grip. Děkujeme Ultimo.cz za zapůjčení disku.